Krásný večer, naši milí diváci. Ano, je tu další díl Iluminátů. Tentokrát s podtitulem Kde končí naše prachy. Už víme, že tento svět neřídí rozhodně dobro. A rozhodně to nebude lepší, pokud něco neuděláme. Dámy a pánové, zřejmě už vás ani nepřekvapí, že králičí nora vede tam, kam byste jako dobří lidé nejspíš nepatřili rádi. Postupně, přesně tak, jak jsme vám slíbili, se budeme provrtávat dírou hlouběji a hlouběji, dokud neodhalíme jak jména, společnosti i tajné lože, které do společenství iluminátů patří. Ano, je mnoho těch, kdo pochybují o existenci stínových vlád a předurčeném chodu událostí, jež byly naplánovány na desítky let dopředu. Jako například velká ekonomická krize v Americe těsně před druhou světovou válkou. Říkáte si, že za ní v roce 1929 mohlo to, že každý Američan se tehdy vyznal na burze jako profesionál a tak se znehodnocovaly peníze? Omyl. Ekonomická krize a finance z Ameriky, Spojeného království kráčí ruku v ruce s financováním válkem a vyvlastňováním majetků. Zdá se vám to jako vyložený nesmysl, že ty samé banky a finančníci stáli za financováním obou znepřátelených stran, jako tomu bylo například u druhé světové války? Ne, milí přátelé. Neříkám hlouposti, netvrdím nesmysly, jde tu o holý, velmi snadno dohledatelný fakt. Uvedu příklad a postupně se jim budeme prokousávat do hloubky. Věděli jste, že naše papírové peníze jsou vlastně směnky? Původně totiž tyto papírové rádoby peníze byly směňovány za zlato. Fungovalo to tak, že první banky chtěly, jak charakterní si říkáte, asi že, ochránit vaše zlato, takže za mírný poplatek zlato uchovali k sobě a vydali vám směnku s hodnotou například 100 zlatých. Tyto směnky postupem času začaly fungovat jako platidlo. Jenže čím víc bylo směnek v oběhu, tím větší nebezpečí rostlo v podobě inflace. A jak mohly banky srovnávat inflaci a deflaci? Jednoduše. Začaly tisknout směnek větší množství, než měly v úschově zlata. A také začaly vydávat dluhopisné směnky. Protože banky jinak, než z půjček, pojištění a uchovávání peněz, bohatnout ani neumí. Je to smutné, ale je to pravdivé. A nejhorší na tom systému je, že bez bank už to nejde. Jsou totiž tak hluboce zakořeněny v systému, že jejich role je nenahraditelná. A teď si představte, co by se stalo, kdyby všichni lidé nakráčeli v jeden den nebo během týdne do svých bank s tím, že chtějí všechny své vložené peníze vybrat. Co myslíte, že by se stalo? Kdo typoval, že by je nedostal, typoval správně. Všechny naše peníze jsou totiž oběživo a neustále se točí. Nezapomínejte na základní pravidlo, dluh rovná se peníze a naopak peníze rovná se dluh, daně, životní úroveň. Kdyby se tento pohyb zastavil, byť jen na chvíli, banky by zkrachovaly. Vlastně nechci být tak útočný, pravdou ale je, že celý finanční trh, banky a burza jsou vlastně posvěcenou lichvou neboli krádeží naší svobody a majetku. A víte třeba, že Spojené království nevlastní ani královna, ale je pouze jejím správcem? Ne? Toto video bude, dámy a pánové, oproti našim zvyklostem tentokrát dlouhé. Pokusíme se v něm vysvětlit větší množství věcí. Dám vám teď malou nápovědu. Odkud si myslíte, že se berou peníze? Z Národní banky? Ta je má odkud? Evropská banka? Ta je má taky odkud? Světová banka? Ta je tiskne? Ne, všechny cesty nevedou do Říma, jak tvrdí staré přísloví, ale do soukromé banky a na Wall Street. Do jaké banky? To si řekneme v průběhu našeho videa. Tedy až se prokoušeme spíš k jeho závěru, v němž si pospojujeme lehce nitky a nakousneme další kousí línky vedoucí k pověstnému vrcholu pyramidy s okem. Prodá. Půjčka.
Americký sen. Není divu, že se mu říká sen. Kdo je tam? Kikirikí, kámo. Zabaveno. Ne. Už nemám žádné další peníze. Moje práce teď stojí za prd. Prosím, peníze budu mít za měsíc. Nemůžete mi vzít můj dům. Je tohle váš podpis? Dobře, potřebuju jenom trošku pomoct. Říkal jste, že mám dobrý rating, takže... Hej, počkejte, mám tam psa. Ne, neberte mi můj sen. Jak se jen tohle mohlo stát? Zabaveno. Hartmane, seš to ty? Od 4. třídy uběhlo hodně času, co? 4. třída. Tohle je stroj času? Mými úžasnými úspěchy se nemusíš vůbec zatěžovat. Raději si nastup. Nemáme moc času. Já se musím vrátit do banky a získat zpět svůj život. Vzali mi všechno. Wow, banky ti teď nepomůžou. Podívej se do kufru. Máš tam koule, nasaď si je, budeš je potřebovat. Vrátíš mi můj sen? Já ne, ty sám. Já jsem tu od toho, abych ti ukázal jak. Zima 2006. Předkládám k tvému posouzení. První národní banka. Ptáte se, co je to banka? Zvláštní místo, kde existence prostoru, času i ironie je i není. Tohle budeš dělat celou dobu. Dávej pozor, kámo. Ukázka první. Ti, co si přišli uložit své peníze a taky ochránit. Ukázka druhá. Ti, co si potřebují vypůjčit peníze ke svým účelům, neznámým. Hele, to jsem já. Ergo. Ukázka třetí. Banka má v zásobě pouze tolik peněz, aby půjčila lidem, jako jsi ty. Hele, to je ten týpek, co mi sebral dům. Kurvíš mi moji přednášku, Pajle. Časoprostorové kontinuum, neslyší tě, tak mě to nech dokončit, jo? Kde jsem to... A ve chvíli, co se dostal k tobě, v bance mu došly peníze. Ale on mi dal spoustu peněz a taky napařil hromadu úroků. Jo, jediný způsob, jakým banky vydělají prachy. Vydáváním půjček. Dluh rovná se peníze, kámo. To si zapamatuj. Dluh rovná se peníze. Čím více vydají půjček, tím více vydělají peněz. Ale pokud už nemají žádný peníze, tak odkud pocházely ty moje? Měl bys o kousíček ustoupit, kámo. Wow, to není možný. Je to možný, a to není vše. Nazdar, kámo, nechceš prachy? Tohle přece neudělali. Ale jo, přesně to udělali. Nezapomeň, banky vydělávají peníze tím, že dávají půjčky, prodávají dluh i těm, kteří to nebudou moc pravděpodobně splácet. Jo, zkus tyhle prachy, vole, jenom za podpis. Pro boha. Říkaj tomu peníze zdarma. Jo, tak přesně tohle mi řekl ten můj bankéř. Peníze zdarma. Ale nejsou zadarmo ani náhodou. A nejhorší je, že je půjčovali i těm, kteří je vůbec nepotřebovali. Lidem jako ty, kámo. Máš pravdu, nepotřeboval jsem ten dům. Byl jsem tady šťastný, nepotřeboval jsem to. Proč je smutný? Vydělal všechny ty peníze. Přemýšlí. Čekej. Ještě čekej. Bingo. Víš, banky už půjčily všem ve městě, no a aby vydělali víc peněz, musí víc půjčovat. Ještě víc? Kolik peněz potřebují? Víc. Aha, co to je? Dívej, teď to rozjedou. Kreditní karty. Refinancujte svůj dům. Wow, podívej, myslím, že teď už bude všechno v pořádku. Všechno bude v pořádku. A co teď? Teď, kámo, s těma všema penězma můžeme jedině vařit. Wow, tohle je úžasný. Potřeboval jsem se provětrat.
Až se vrátím, tak dám všechno do pořádku. Jen doufám, že je pejsánek v pořádku. Přišel jsem si pro tebe, můj maličký. Jo, jsem si jistý, že se má moc dobře. No, napiš to na jeho lístek. A taky si na něj něco dej. Kočka. Víš co? Hele, Hartmane, zrovna mě něco napadlo. Jestli já mám tyhle peníze od banky a banka je má z nákladáků federálních rezerv, Poslouchám. tak odkud Fed bere ty svoje peníze? Bylo to s váma fajn. Opravdu fajn. A teď si s prominutím půjčím vaše plavky. Hele, Hartmane, proč musíme mít ty lupičský podprsenky? Protože do Fedu nemá nikdo povolený přístup. Ani ty, ani já, ani žádný americký občan, nebo zvolený člen kongresu, ani nejvyšší soud. Ani nejvyšší soud? Ani nejvyšší soud, ani ministerstvo spravedlnosti, ani CIA, DIA, FBI, ATF, BTE, NBC, dokonce ani BUH. Jak to, že vláda nemá přístup do své vlastní budovy? Vláda, kámo, FED je soukromá banka, kterou vlastní soukromí akcionáři. Nenech se plést slovem federativní. Tady to je asi tak federativní jako FED Express. Soukromá banka? No ale... Soukromá banka? Šš. Raději zůstaň potichu, kámo. Tady Ethan, Fed. Ahoj Etne, tady byl první národní. Ahoj Bille, jak se máš? Docela dobrý, ale víš, dochází nám prachy. Bez problému, kolik potřebuješ? Co takhle 20 milionů? Cože? Výborně, budeš to tam mít hned zítra ráno. Počkej, on si prostě jen tak zavolá do Fedu, řekne si o peníze a oni mu dají, co chce? Ne, Pajle, Fed bankám peníze vůbec nedává. On jim je půjčuje. Banky je pak musí splácet i s úrokem. Pojď, zmizíme. Počkej, já tomu pořád nerozumím. Kde bere Fed ty svoje peníze? Jsou přeci soukromá banka. Sám si to říkal. Takže jak se dostanou peníze do Fedu? Tady Mel, ražba amerických dolarů. Ahoj Mele, první národní potřebuje další 20 milionů. Ale už teď jedou stroje na maximum. Musíme poskytovat úvěry, peníze se musí točit. No tak jo, vy jste Fed, když to říkáte. 20 milionů navíc, do rána. Já to pořád nechápu. Co je na tom špatného, že Fed tiskne peníze? No, protože je to proti naší ústavě. Ministerstvo financí by mělo tisknout peníze a místo toho je tiskne Fed. Nikdo nemá ani dolar, který by nevytiskl Fed. No a? Nejdřív vytisknou peníze, pak je půjčí vládě, naúčtují úroky a vláda zdaní tebe, abys to zaplatil. Probuď se, kámo! Já ale pořád nechápu, v čem je ten problém. Jo, máš pravdu. Takže já mám pravdu? Jo, já stále zapomínám, jak se mi skvěle daří takovou dobu z tebe dělat blba. Tak to je... Co? Já nejsem blb. Víš ty vůbec, co jsou to peníze? 10. století. Lidé dříve využívali směnný obchod. Vyměňovali to, co měli, za to, co chtěli. Já ti dám svoje maliny a ty mi dáš svůj koláč. Já nechci tvoje maliny. No tak, jsou fakt sladoučky. Nejsou sladký, jsou starý a nemám je rád. Dej mi ten koláč. Ne. Jak vidíš, tak právě tenhle směnný obchod měl svoje mouchy. Proto jednoho dne přišel zlatník a řekl: Hele, všichni považují zlato za cenné, tak proč se prostě nevyměňuje zlato za to, co potřebujeme? Byla stanovená cena za zlato a nyní tím pádem bylo obchodování mnohem jednodušší, protože lidé mohli vyměňovat zlato za to, co potřebovali. Hartmane, podívej se na všechno to moje zlato. Hej, zastavte ho, to je moje zlato. Zatracený zloději. Nazdar, Pajle, mám tu trezor a nějaké stráže. Mohl bych bezpečně uchovat vaše zlato za malý poplatek. Jasně, to by bylo skvělý. Vidíš, kámo, takhle přišla banka ke svým úplně prvním penězům. Prosím, Pajle, teď Směnka. ti dlužím 100 zlatých mincí. Výborně, díky. Kdykoliv se můžete vrátit a žádat vaše zlato zpět. Bude přímo tady, v mém trezoru. Právě držíš v ruce úplně první papírové peníze. Wow, je to skvělý, všechno to dává smysl. No jasně, bylo to fajn. Každý začal používat tyhle dluhopisy, protože všichni věděli, že ten dluhopis má doslova hodnotu zlata. Wow, tyhle sladkosti jsou levný, jenom jeden dluhopisný papírek. Asi si ještě koupím.
Hej, před chvílí to bylo ještě za jeden papírek. 10 papírků za čokoládu? Nemůžou přeci zvyšovat ceny jenom tak. Ale cukrář přeci může. Cukrář přeci může. Počkat, takhle by to přece fungovat nemělo. Tomu se říká inflace, Pajle. Znehodnocuje tvé papírky tak dlouho, až nebudou mít cenu vůbec žádnou. Dolar už zkrátka není, co býval. Ale já tvrdě pracoval a upekl všechny ty koláče. Teď musím pracovat víc, abych vydělal méně. To není fér. No, tak jestli si myslíš, že tohle není fér, tak budeš milovat tohle. Co to dělá? Jak, Pajle, banky vydělávají peníze? No, asi půjčkami. No jasně, přesně tak. A jak vidíš, tiskne víc a víc dluhopisových papírů, aniž by to zlato měl. Půjčuje je na úrok, vydělává prachy a nikdo si toho nevšimne. Leda, že by všichni chtěli své zlato zpět. Ne, to je moje zlato. Teď už není. Já nechápu, o čem to zase mluvíš. Chtěl bych si nechat vyplatit váš dluhopis. Děkuji. Hej! Chci zpátky svoje zlato a hned! Zloděj! Zloděj! Jo, miluju ran na banku. Tak krásně to lidi spojuje. Všichni zjistili, že od nich kradl a když udělali ran na banku, tak jak vidíš, žádné zlato již nezbylo. Hartmane! Klid, Pajle, v těchto časech byla pomsta ještě tvá. Na světě jsou 3 věci, které nikdy nedělej. Nikdy si nezahrávej s ženou jiného muže. Nikdy si nezahrávej s egem jiného muže. A především, nikdy si nezahrávej s penězi jiného muže. Jinak si on zahraje s tebou. Můj bože, ty jsi ho pověsil? Jo, kámo, pověsili jsme ho hodně vysoko. A jestli pak víš proč? Protože to byl zloděj? Protože, Pajle, se zrodilo něco hodně zlého. Lidé přišli na to, jak z bezcenného papíru udělat zlato. Tak byl vytvořen ultimátní stroj na krádež opravdových peněz a zotročení národů na zemi. Ale no tak, jenom to dramatizuješ. Sice jsem ztratil svůj dům, ale... Co je tohle? Podívej. No, atomová elektrárna. Jo, vytváří hodně elektřiny a málo znečištění. Výtvor pro dobro celého lidstva. No jo, ale co to má společného s... 3, 2... A kurva. Atomová energie. Objev mnohem mocnější než cokoliv, co člověk doposud mohl spatřit. A může být použita k dobru nebo i zlu. Ale na rozdíl od Einsteinovy atomovky byl tenhle objev držen v přísné tajnosti. Něco takového si nikdy neměl vidět. Tomuto objevu se říká bankovnictví částečných rezerv. Ve špatných rukou je mocnější než atomová bomba. Má moc absolutně zničit celý národ, který mu je vystavený. Ne. Je na čase zastavit toto zlé tajemství a muže, který za ním stojí. Přeháníš to. Dřív, než bude celá Amerika navždy zničena. Tomu věř, kámo. Ne, já chci zpátky svýho psa. K sakru, kašlu na to, zdávám to. Nechte je žít v řetězech. Ne, Hartmane. Strom svobody musí být čas od času osvěžen krví patriotů a tyranů. Thomas Jefferson? Pane prezidente, jak mu to mám jen vysvětlit? Stejně jako my, můj synu. Zůstaň ostražitý. Příliš mnoho skryté pravdy a světlo svobody uhasíná každým dnem. Rychle, vezmi mého koně a ukaž mu to. Počkat, ukázat mi co? Kam to jedem? Hej, hřebče svobody, cválej pěkně proti času. Ach jo, kde to jsme? Bitva u Waterloo. Drž se, musíme tě projet. Stroj na peníze. Tamhle. Hele, nejsou to ti samí lidé? Bohatí bankéři z Německa pod praporem červeného štítu. Financovali obě válečné strany. Musíme spěchat. To je on, posel Rothschildu, zastřel ho. Ne, nikoho tady střílet nebudu. Sakra, Pajle. Co je? To on zmátl všechny zprávami z boje, když řekl, že Napoleon vyhrál. Banka Rothschildu v Londýně začala předstírat, že Anglie je odsouzena ke zkáze a začala hromadně prodávat své akcie. Angličané se dostali do prodejního šílenství, aby se zbavili bezcenných peněz. Ale Angličané vyhráli, ne? Samozřejmě, že vyhráli, ale to byl trik od Rothschildů.
Vyčkali, až se akcie smrsknou na haléře a pak odkoupili Anglii zpět skoro zadarmo. Co? To udělali? A jak, prosím tě? Když vůdci Anglie zjistili, že jim nezbývá nic jiného, než se Rothschildům odevzdat, jejich peníze pomalu začaly mizet a staly se otroky peněz, které si od Rothschildů půjčili na válku. Od té doby Angličané platí své národní daně přímo soukromé bance Rothschildů, o čemž lidé nemají ani tušení. Nicméně bankéři se vytahovali, co se jim to povedlo, dokonce se všem vysmívali. To je to nejlepší, co se mi kdy povedlo. Pokud kontroluji národní měnu, je mi jedno, kdo píše zákony. Aha, tak tohle mi Jefferson chtěl ukázat. Ne, Pajo, podívej. Takže oni jsou i v Americe? A Rothschildovy banky jsou tady, Pajle. V patách našeho amerického snu. Sen, který si měl ty, kámo. Sen svobodného lidu. Již mnohokrát se pokusili převzít naší zemi, ale selhali, protože Jefferson a ostatní patrioti přísahali za každou cenu je zastavit. Ve jménu Boha Všemohoucího přísahal, že zde nenechá bankéře zvítězit. Pro zachování naší nezávislosti nesmíme našim vládcům dovolit, aby stát zadlužovali. Musíme si vybrat úspory a svobodu, nebo přepich a otroctví. Wow. Stavím spořivost na první a nejdůležitější místo mezi republikánskými ctnostmi. A veřejný dluh je nejhorší ze všech hrozeb, kterých se musíme bát. Je nezbytně nutné, aby každá generace splatila své dluhy, když odchází. Musíme mít centrální banku, abychom zajistili finance této zemi. Jestliže Američané někdy dovolí, aby soukromé banky ovládaly jejich peníze, nejprve inflací a poté deflací, banky a korporace, které kolem nich vyrostou, budou lidi postupně zbavovat majetku, až se jednoho dne jejich děti probudí bez domova. A to v zemi, kterou jejich otcové dobili. Jeffersone, jsi šílený. Tato země bude mít centrální banku. Kdo to je? První americký ministr financí. Alexander Hamilton? A ne na dlouho. Aaron Burr, Jeffersonův viceprezident, nebyl zrovna nadšenej z našeho prvního ministra financí. Dobrá muška, Bure. První pokus o centrální banku trval pouhých 20 let, než byla uzavřena. Ale bankéři to zkusili znova i proti starýmu dobrýmu pardálovi Andrew Jacksonovi. Jste banda podvodníků a zlodějů. Hodlám vás vyhnat a ve jménu věčného Boha já vás vyženu. Poté, co Jackson přežil pokus o vraždu, konečně roku 1836 banku porazil. A když se ho zeptali, co bylo jeho největším úspěchem, řekl: Zabil jsem tu banku. A to byla jeho poslední slova. Já zabil banku. A pravými penězi podloženými pravým zlatem zažila naše země největší rozkvět v historii všech národů. Jo, byly to krásný časy. Ale bankéři toužící po větší moci a bohatství naplánovali jejich nejambicioznější plán. Jednou provždy převzít kontrolu nad financemi Spojených států. V roce 1910 se konalo tajné setkání na pozemku JP Morgana na Jekyll Island na pobřeží Georgie. Toto setkání bylo tak tajné a skryté před vládou a veřejností, že jejich 10 účastníků používalo krycí jména. Jsem z vás bez pochyb tím nejbohatším mužem. Proto bych já měl řídit tuto super tajnou centrální banku. Ale mně patří veškerá ropa v Americe, tak bohatý ty nikdy nebudeš. Já bych měl řídit tuto super tajnou centrální banku. Ve srovnání se mnou nejsi nic, Rockefellere. Já bych ji měl řídit. Ticho! Nejvyšší pane vůdce, já nevěděl, že to budete. Já tu nejsem. Ani ty troubo. Jo, no jasně. Je tak chytrej. Nikdo z vás nebude řídit tuto banku. Selhali jsme již v minulosti kvůli otevřenosti. Tentokrát je utajený klíčem k úspěchu. Lidé se musí domnívat, že oni řídí tuto banku. Ano, geniální. Útok ze zálohy. Takže jak to uděláme? Nejdříve vytvoříme paniku, pak jim ukážeme řešení. S námi dosazenými šéfy a správným načasováním získáme tvou centrální banku. Aby lidi opravdu věřili, že jejich, nazveme ji federální. Federální rezervní banka.
udeřili 23. prosince 1913. Když většina našeho kongresu doma jedla biskupský chlebíček, ty bastardi, chci říct bankéři, představili svůj velezrádný zákon svému čerstvě zvolenému komplici prezidentu Woodrow Wilsonovi, který s návrhem čirou náhodou souhlasil ještě dřív, než byl zákon zvolen. Počkej, IRS? Já myslel, že jsme berňák měli vždycky. Ne, Pajle. I tohle nám provedli oni. Fed má nyní exkluzivní právo si tisknout americké peníze. Půjčují tyto peníze našim bankám i vládě na úrok, čímž i hned uvalují dluh na naše vlastní peníze a tisknou další a další a tak každý nově vytištěný dolar má nižší hodnotu než ten přední. Šťastné a veselé. A co je sakra tohle? To je způsob, jakým naše vláda musí splácet svoje dluhy Fedu. Tvoje daně nedostává tvá vláda. Nedostává. Je to největší krádež v historii lidstva. Ale... Dobře, tak trochu chápu, co říkáš. Ale to všechno je tak matoucí. Opravdu, Hartmane, já vůbec nechápu, jak se mě to celé týká. Kdybych měl víc peněz, tak se to nestalo. Hartmane! ...1955? Wow, co tady děláme? No, jen si trochu nakoupíme. Tady, drž. Benzín, 23 centů, poštovní známka, 3 centy, unce zlata, $35. Fajn kočka, k nezaplacení. A teď zpátky. Počkej, Hartmane, já to auto potřebuju zpátky. Nebyl tohle Michael J. Fox? Jo, bude v pohodě. Tak, Pajle, souhlasíš, že máme stále ty stejné věci, jako tehdy v roce 1955? Jo, 1 známku, galon benzínu, unci zlata a 1 dům. Wow, zrovna jsme vydělali pořádnej balík. Hej! Daním se nevyhneš, ale je super, že jsme vydělali tolik peněz. Počkat, tohle není fér. Teď mám vlastně mnohem míň peněz. Za to ani nekoupím ty věci, co jsem zrovna prodal. Jo, berňák a inflace způsobená Fedem působí společně. Nezdaňují jenom výdělky, zdaňují dokonce i inflaci. Takže nejsi o nic bohatší než v roce 1955. Připadá ti to fér nebo americké? Jo, ale všichni přece nesnášíme daně. No nemáme rádi ani berňák. Kámo, čím vyšší vytváří inflaci, tím více ti z tvých peněz berou. Což je krádež. Neplatíš daně z většího objemu peněz. Ty platíš pořád stejně, jenom teď jich máš míň. Berou nám majetek vlastně přímo před očima. Jak předpovídal Thomas Jefferson. Co je tohle? Sakra, objevili nás. Rychle, můj meč. Jaký meč? Nepotřebujeme vaše bankovní stroje. Odsuzuju vás k smrti. Sakra, chcípněte! Pajle, rychle, Bernajky útočí zprava. Protože stojíme proti celosvětové, kolosální a nemilosrdné konspiraci, která se spoléhá především na skryté prostředky při rozšiřování svého vlivu. Co se to děje? Kde to jsem? Jak doufám, teď už všemu rozumíš, Pajle. Ale budeš se bát. Kennedy. Hartmane, co to má společného s mým domem a psem? Dobře, to už stačí. Já chci domů. Tohle je poslední prezident, který se Fedu postavil. To musíš vidět. 4. června 1963 prezident Kennedy podepsal výkonné nařízení 11110. Toto výkonné nařízení by umožňovalo ministerstvu financí vydávat pravé peníze bez Fedu. Bývalo by fungovalo. Kennedyho plán na zrušení Fedu začal. O 6 měsíců později jel Kennedy do Dallasu a už se nevrátil. To ne! To nemohli udělat! Nový prezident Lyndon Johnson zrušil Kennedyho nařízení a od dob Kennedyho už si žádný prezident nedovolil čelit tajným silám za Federální rezervní bankou. Skupují čím dál větší banky, tisknou víc a víc peněz, které již nedovede nikdo spočítat. Decimují národní bohatství pro prospěch hrstky. Proč? Proč by to dělali? Když ublíží nám, ublíží i globálním bankéřům. Ne, Pajle, oni jsou chránění. Oni jsou příliš velcí, aby padli.
Ale já nejsem. Hajzlové zasraný! Skutku, skurvisyni. Ten den byl studený. A vítr silný a ostrý jako nůž. Ale my jsme byli odhodláni. Bankéři a jejich paraziti nás v počtu nesmírně převyšovali, ale jejich arogance je oslabovala. Na rozdíl od nás. Na rozdíl od této skupiny nesmrtelných, kterou jsme sestavili. My si přišli zpět pro naše... Hartmane, je to... Můj pes. A kurva. A pak se stalo nevyhnutelné. Králové peněz nás již nemohli přehlížet. A tak vyslali posla. Jednoho ze sluhů jejich chamtivosti, aby nás pokořil. Henka Olsna. Hartmane, to je rouhání. Patří nám celá tato zem. Je nicotné nás vyzývat. Jo, ten pohled říkal mnoho. Byl to pohled predátora, co zavětřil svoji kořist. Troufalý, statečný. Pohled svobodného muže. Dostal jsi se daleko, Hartmane. Dále než většina lidí. Nyní buď chytrý. Přidej se k nám. Získáš peníze, moc, cokoliv budeš chtít. Můžeš být jedním z nás, pokud si přede mnou klekneš. Blázen, jsi blázen. Nabízíme ti všechno. Co si myslíš, že tohle je? To je Amerika! Dámy a pánové, už jsme nakousli vše možné. Dnes v principu chápete, co je finančnictví a na jaké bázi fungujeme my, lidé, pro systém. Ano, jsme pro korporace a systém pouze zdrojem. Je to smutné, ale bohužel pravdivé. Co dodat? Pokud si myslíte, že rodina Rothschildů končí svým vlivem u bank a federálních rezerv, tak se šeredně mýlíte. Jde dál přes politiku Bohémský les, v němž se odehrávají absurdní mše pro oči těch nejvýše postavených lidí, Bilderberg, trilaterální komisi, nový světový řád, nebo spíše nový světový neřád a OSN. Dál nemá cenu uvádět příklady. Konec konců, vše ještě budeme pozorně studovat a dojde i na tajné spolky, jež jsou s ilumináty dnešní doby velice spojovány. Teď ale znáte jedno z mnoha důležitých jmén spojovaných s ilumináty. Světovou nadvládou, jednotnou měnou a novým světovým řádem. V průběhu času se podíváme dokonce i na ideu jednotného náboženství. O co jde? Iluminátská agenda jde totiž v podstatě proti Bohu a chce nastolit své vlastní náboženství. Budete se ještě hodně divit. Pokusím se teď o malé shrnutí. Banky stojí za financováním naprosté většiny válek. Mohou za chudobu lidí, kterým vyvlastnili majetek po takzvané půjčce, mohou za kontrolu financí napojených na Wall Street a jeho pohyby. A to vše je napojeno na banku federálních rezerv, která, což je velmi zajímavé, není federální, ale naopak soukromým vlastnictvím rodu Rothschildů. Ti se nakonec ani netají heslem, když kontroluji finance státu, tak je mi jedno, kdo tvoří zákony. Jsou napojeni na politiku, finance i tajná společenstva, včetně, jak jsme zmiňovali v minulém díle, takzvanou firmu neboli ilumináty.
A tato v uvozovkách firma zaměstnává mizivé procento nejmocnějších a nejbohatších lidí, jež hýbou světem a jeho historií. A kýmže to tedy hýbou konkrétně? Námi samotnými, mnou, vámi, vašimi rodiči i prarodiči, všemi těmi obyčejnými i neobyčejnými lidmi po celém světě. Takže kde končí naše prachy, teď už to víte. Budeme se na vás, naši milí diváci, těšit zase u dalšího dílu Iluminátů a já vám moc děkuji za vaši pozornost a budeme rádi, když nám sdělíte k této problematice do komentářů své názory a vaše postřehy. Já vám moc děkuji za váš čas a doufám, že se vám naše video líbilo. Pokud ano, prosím zanechte palec nahoru nebo odběr. Mějte se krásně.